vás u dalšího videa a dneska budeme hrát Minecraft a stáhnul jsem si tady nový mod. Tak jdeme ho dát. A mezi tím, jak si to načí, tak dejte odběry, lajky, jinak přestanu natáčet. A dneska tady máme tohle. A já dám jdu sem, dám ano. A jdeme hrát na počítači. Tak. Dáme hrát hru. Budeme střílet lukem ten ty balonky. Tak. A hrajeme. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, devátý a vyhráli jsme. Dobře, vy holky, kluci a takový. Tak. Já nestopuju hru. No tak jo. Stopuju. Dneska musíme dát třeba stůmit. Bum. Ne. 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 Dáme zpět. Blok. Jde znova. Bum. Ne. Bum. Ne. Bum. Ne. Bum. Ne. Bum. Ne. Bum. Ne. Ne. Bum. A takhle. To bude vždycky nahlásit. Tak. Bum. Taky ne. Tohle. Napište do komentářů, kdo tohle z nich je. Pak podíváme do komentáře, kdo to byl. Byl to Player Manager. Dáme tohle, zavřít. A dáme zpět. A co? Počkejte, ten to byl. Dáme tohle. Teď ne. Tak. Tohle byla jenom ukázka, ale už končí. Takže pa.